nelze nadzemní vedení odklonit nebo vytnout a neexistuje žádná alternativa k provedení práce v jeho blízkosti. Budete muset přemýšlet o tom, jak lze práci provést bezpečně. Pokud to nelze provést bezpečně, nemělo by se to dělat vůbec. Vaše posouzení rizik pro konkrétní místo bude základem rozhodnutí. Práce v blízkosti, ale ne pod hardwarem elektrického vedení použití bariér. Tam, kde pod vedením nebude žádná práce nebo průchod strojů nebo zařízení, můžete snížit riziko náhodného kontaktu postavením zábran na úrovni země, abyste vytvořili bezpečnostní zónu, aby se lidé a stroje nedostali k drátům. Tato oblast by neměla být používána ke skladování materiálů nebo strojů. Vhodné zábrany lze postavit z velkých ocelových sudů naplněných sutí.